Halina. Halina, se svojí novou knížkou. U vás ty nové knížky, Halino, jsou trochu nuda, protože těch je hodně. No, nekolik je to knih? No, tahle je 30. 30. To je neuvěřitelné. No, já jsem psala vždycky jednoročně. Můžu se teda podívat. Ano, ano. Zase zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A vy pracujete často, Halino, s tím motivem zoufalé ženy? Dvakrát. Jak dvakrát? No, moje první kniha se jmenovala Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A ta 30. se jmenuje Zase. Zase. Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A nikde jinde už to není? O zoufalství? No, zoufalé ženy, nebo ten motiv zoufalství. Já myslím, že ho máte v sobě tak málo, že vás rajcuje ho pozorovat. Že to je taková zábavička. Ne. Jako rybolov třeba. Člověk chodí na ryby s tím, že ví, že bude dlouho čekat, než se něco objeví. Já bych tak ráda jako řekla, ano, tak to je, já jenom tak přihlížím, ale já někdy opravdu tak jako jsem, teď to zní tak blbě tady, víte, já jsem opravdu někdy tak zoufala, ale teď jsem ještě na té lenožce, vy jste jako psychoanalytik vlastně tady teďko. Já jsem chtěl, abyste přišla, že vás budu léčit. Mám si lehnout. Tak intenzivní léčbu jsem si nepředstavoval. Já tady mám jenom ambulanci zatím. No, ale teď se vám zase točí film, že jo? Teď bude mít premiéru. Zase? No. Po 23 letech no, se mi dobře, točí. No, tak... Zase film teda. No, ale tak mezi tím byly knížky, časopisy. Vy jste schopná bavit publikum, jaksi samostatně, máte svůj program. Jako, jaký zoufalství, Halino? No, že to pořád musím takhle pracovat. A jak vy jste na tom s těma moderníma technologiemi dobrý? Umíte si pustit třeba nějaký video na webu? Umím si pustit, ano. Jo. Umím si vlastně cokoliv pustit asi. Jo? Ano. A co Facebook a tohleto? Facebook, vždycky zapomenu, že ho mám. Že jsem ještě neřekla všem svým přátelům. Ale... Co zrovna jsem viděla strašlivě interesantního, ale vlastně ho moc jako nefrekventuju. No ale oni by vám čtenáři tam je psali. Je to chyba. Hmm. Je to velká chyba, ano, ano. Já se polepším. Paní Iva. Paní Iva jistě nepotřebuje, abych dodával jakýkoliv komentář, ale já za sebe musím říct, paní Ivo, že jsem trošku fascinovaný tím, jaký jste rozpoutala, dá se říct, herecký aktivity v poslední době, například tou hrou Alžběta. To je jaksi porce, no ne, tak já jsem o té hře jenom čet a vím, o co se jedná, ještě jsem ji neviděl, ale to je jako kousek, který zvládnout, dá se říct, jenom fyzicky je zadání, natož herecky. O tom u vás nepochybuju, ale vy to hrajete, že? Ano, no, fyzicky... 10 převleků, co vím, nebo kolik tam je? Já nevím. Co? Hodně. Ale fyzicky to není tak obtížný, spíš tak jako nezapomnět ty texty, no. Což u každý druhý nebo další role pro mě není tak důležitý, ale tady se snažím opravdu toho autora dodržet. Ctít. A tam stačí malá chybka a je zlé, že jo? Tak. U Alžběty? Někdy natáhnu ucho a někdo mi napoví. Jo. Dokonce mi Alice Nellis instalovala takový zvoneček do křesla. Když bych se odstav v úplných nesnázích, tak zamáčknu. Přijde Anetka, která mi tam různě pomáhá do kostýmu z kostýmu. A řekne, něco mi pošeptá do ucha a já řeknu, promiňte, volá mě Bílý dům a odejdu k napovědi. Jo!
Tak to je zase výhoda téhle tý role, že se dá odvolat na Bílý dům. Na rozdíl. Ještě jsem si to nevyzkoušela. Ne? Ne. No, ale to i uklidní trošku, že jo, ano. Že tam ta možnost je, no ale to, tak vy nehrajete jenom to, jak si vy jste v plném nasazení, je to teda obdivuhodný, ale na druhou stranu je z toho zjevný, že herectví vás těší v plný míře. Čím dál tím víc, čím já nevím, kam to povede. Paní Jiřina. Jiřinko, jo, teďko, vy jste vydala novou knížku, to je pravda. Dvě. Dvě. Ale oni už předtím vyšly nějaký knížky. Jo, a i ty, o kterých jsem ani nevěděla. Jo, takhle. No, no, to je trošku oči. Ale tohle to je autorizovaný. Tohle takhle. Je autorizovaný. Uh-huh. Tohle jedna je, tam mluví mi kolegové. Aha. Já ti to všechno dám. Jo? Ano. No tak to děkuju moc krát. Máš prvního Ježíška. No, to je krásný. A tohle to je s Jirkou Janouškem. Ano. To je vlastně ten, co psal Vericha taky, ne? Pana Vericha. Ano, ano. Krásnou knížku. Ano, on je chytrý. No, je chytrý. Mm. Tohle je, nevím, jestli je to chytrý, ale je to čtivý. Jo? Mm-hmm. No tak já myslím, že oni si to lidi rádi přečtou, oni budou taky zvědaví. Já jsem z toho viděl, že jsou z toho nějaký úryvky někde, že... No jo, tak oni taky vždycky z toho vytáhnou, no. No já vím, no ale tak... úplně tam třeba v té druhé... Jiřina bo mě zklamala. No, ano. A když se jde do toho textu, tak se zjistí, že mě zklamala, že mi neposlala ten recept, co mě slíbila. Na ten dort. Takhle vás blbnou. No, ale ano, začne se, no. Jiřina bo mě zklamala. Ano. A když člověk má tu kuráž do toho jít tak tam... se zjistí, že je to absolutní blbost. No. Ale co pak tomuhle tomu já rozumím, no. Jo, když to teda jdu dovnitř, jo? Jo. Tak to ještě chápu, ale tuhle napsali, je to snad dva dny, napsali, a to byste nám mohli poradit, taky napsali, kolik nějaký výročí bylo. No a dáma na kolik? A dáma na kolik, no. Ano. Co děláte 14. února ve středu? To nevím, to... Proč?